Tak my jsme očekávali samozřejmě velmi těžký zápas, protože Kladno v dnešní zápase potvrdil velice dobrou výkonnost a má mladý tým, který je vidět, že ví, co má hrát a výsledky, který má, to nakonec potvrdili. Nás ve první třetině, kdy jsme měli dobrý začátek, trošku srazili ty oslabení, kdy jsme vlastně třikrát byli vyloučený. A ten průběh třetiny byl takovej, že jsme se malinko dostali z tempa hry. Druhá třetina Kladno určitě přidalo, zatlačilo nás v určitých momentech, kdy my jsme trošku ustoupili s obranou, ale pak přežili jsme to bez nějaký úvony větší a šlo se do rozhodující třetiny, kdy si myslím, že to byla vyrovnaná, i když Kladno samozřejmě mělo šance, my taky. A nakonec to rozhodla jedna přesilovka, ne tak úplně šťastně sehraná, ale vidět, že když půjde obrány a jsou tam dorážky, takže taky góly dneska padají. A já bych chtěl jako obě mužstva pochválit za výkon a nás teda za týmový výkon. Já budu stručnější, mně se zápas hrozně líbil. Říkám to už po druhý, v Budějovicích se mi ten zápas taky líbil, když jsme ho prohráli. Dneska bylo to vyrovnaný, Budějovice prostě mají zkušenější mužstvo, proto o ten jeden gol vyhráli, ale zápas musím říct, že takovýhle zápasu bychom potřebovali co nejvíc.